Čaute lidi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska to bude z Bravu a není co řešit, jdem hrát. Načítání. Kokosko. Bod 3, jo, tak snad to bude fakt bod. Jo. Vypadá na dobrýho celkem, ale je to bod. GTA 5. Dělej, Grome. Kurník, nahraj mi to, Grome. To je takovej kebab ten, jak se jmenuje, Riko neboli bod 3. Tam do nich najedu, jak Mario, hej Mario, Já letím. Nevadí, Grome, ale nech to prčic. Ach jo, budu muset trošku zamakat tady, abych za tady tu koletu obecnou uměl hrát. Tady to nebude jen tak, to je jen tak for fun video. Jenom na chill. Na Vánoce. Skoro, i když byly už, tak je to jedno. Takže jdeme tady po Ems. Jmenuje se doufám Ems. Jsem Mr. Brawl Stars, takže bych to měl vědět, ale je to Ems. Jdeme do lobby a beru si Mythic Star Drop, hodně dobrýho. Chci vám ukázat a říct jenom, že loading, že dneska byl Free Legendary Star Drop. Do komentáře bych prosil, abyste mi napsali, kolik stojí tady ten doský Dabex, protože ten mi padl a já půjdu teď hrát. Já nevím, všechny klesly, takže jdu Edgara. Snad to za ně ještě umím, jakoby jo, umím to, ale bude to těžký proti nim. Fenk náš vypadá dobře, vypadá líp jak ten jejich. Rank mám lepší, ten jejich Edgar. Takže snad budu hrát i líp. Že... To prčic. A ten blbej Fenk mi dal stud. Rychle. Svarta je ti něco. Tam pojď skočit jako Svarta. Je tam. Tak prej nic, no. Kamo, já nechci klesnout, prosím, ne. Pojď. Prčice dubový. Pojď, dejte ho, prosím. Mě tady úplně taháte. Já nic neumím, vy jste tady ty nejlepší. Dobrý, zabil jsem toho Fenga. I když Feng zabil mě, tak jsem ho zabil taky. Budu po něm muset skočit nejspíš. Pojď, toho zabiju. Ještě jsem vám tady chtěl říct takový menší spoiler. Ať dáte odběr na kanál Budka hraje. Je to dohromady. 100% mu dejte follow. A na začátku mám velký B. Takže 100% mu dejte follow. Bude to potřebovat, aby dal 100 odběratelů aspoň. Má už asi 50 nebo kolik to měl. Má prej 47, takže dobře. Já jsem další hru. Doufám, že to prosím, že to další hru. Dobře. Zabudou lepší týmejti. Koutos vypadá dobře. Ale ten Leon, jak se jmenuje Mortis a ten poslední si nepamatuju. Tam hrál ještě. Leona si zabiju, potřebuji ultinu. Jo, Shelena.
Tak ta vypadá taky bezpečně. Sláva už je sníh, jdem po kolejích. Rodičky, železo a měď. Ježiš. A co si myslíš o sobě? S kým si myslíš, že jako paseš krávy? Pojď teď budu muset být dobrý. Dát číst si útydu. Já jsem dostal takovou bombu od té šeliny, nebo kdo mě to zabil. Ach jo. Prosím, nedaj. Nesmí, nemůže. Nemůže. Nesmí. A taky nedá. A protože nemůže. Nech mě, prosím. Šelino, slituj se na mnou. Nade mnou teda jsem chtěl říct, ale ok. Tak pojďte. Pojďte vy kebabáci blbí. Jeden kebab je skoro dat, tak teď už je 100% dat. Tady Mr. Robobastik. Dobrý, mě zabije šelino. Kot má hypercharge a útydu. Jo. Tady to bude poslední hra, protože budu muset končit, takže snad ty mě nech. Jako, co si to dovoluješ. Tak, a rychle. Budu dobrý a tak jo. 1-0. Dej ho. Super Mario. Takže dobře. Takže tady to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo a zatím